čeká nás první vystoupení třídy z druhého stupně a bude to třída 6. A s jejich vystoupení jménem Pat a Mat. Doufám, že jste si vystoupení prvního stupně náramně užili a bude tomu tak i u toho z druhého stupně. Toto vystoupení vede jejich skvělá třídní učitelka Alice Kohoutová. Přivítejte prosím 6. A. Se prima